But if you close your eyes. A takhle to vypadá, když tady zadíme, jo? To je taková staticky úplně stojací bouda. Jsou tady papajáci, srnečci, vrabčáčci, bydlí tam malý pan divočák a tak, nějaký zatoulaný pes. Štokrdle tam je fajn. Takové fajné štokrdle tam je, no, to je taková zřícenina, no. To je tady u zříceniny, tady se to jmenuje u zříceniny. To je zřícenina středověké husitské tvrze, mám to v piči a je to velmi architektonický útvar. A úplně obejdem to ruka, obejdem to ruka. Úplně nádherná, zde můžete vidět krásný kamenný postavec z barokní doby. Tady je úplně kolmice dolů, jo, vidíte všichni tu kolmici, jo? To je jasný pravý úder. Tady bydlejí nějací páni strašní, nebo co to je, nějaký tam mizáci, jo. To je to zkubal nějaký pan třeba, tady nějaký pán Irby Papa. Tady vezmu trošku z dálky, jo, tady, jo, úplná rovina, jo, rovina. Fajné úplně. Fajné. Středověk je kvalitní křidlice středověka. Tady hlavně co to je důl? Už tenkrát se báli, že to někdo vykrade a mají tu zámek. Fajný. Myslím, že jako překladuje. To ještě ne, to spíš to celé spadne. Fajné sklo tu fokinku. Vidíte to? Já se podívám. No, dobře. Fajné. Takže tady je ještě jeden pohled na tu zmiňovanou chajdu, která je z doby husitský nejspíš. Jo. Takže tady vidíte, jak je šikmá. Omlouvám se za klepání, ale je mi docela zima. Jo. Takhle nějak to vypadá tady. Takže docela epicky nakloněné proti tamhle té budce, která je rovně. Tak tohle je úplně tyhle šejdrem, jako, to je úplně.